spadnout. Já vím, když těch si dostane, to spadne. Já jo, to spadne. To je. Vidíš to? Víš, jak se to houpe. No, docela solidně. Ty vole, já se bojím. Ty vole, tak ale já, ty vole, do toho putu nebude. Tady tu brzdu nemáš, viď, jak na tom kolotoči. Co? Tady tu brzdu nemáš, jak na tom kolotoči, viď? Já ty natáčíš. No, trochu možná.